Čím je pro muslima Mekka či pro křesťana Vatikán, tím jsou pro vinaře a milovníky vín Valtice. Cílem naší výpravy ale není konkrétní vinařství, nýbrž společnost, která vystavuje 100 nejlepších vín z Čech a Moravy. Valtický zámek proslul jako kulisa mnoha filmových pohádek. Neméně poutavé příběhy najdete i v zámeckém podzemí. Příběhy viničních tratí vystavuje Salon vín. Pane řediteli, co vás vedlo k vybudování Salonu vín? Chtěli jsme udělat expozici našich nejlepších vín, opravdu výkladní skříň moravského českého vinařství. Rozhodli jsme se pro Valtice, protože to je vinařské město a leží v lednicko-valtickém areálu, vlastně v turistickém lákadle naší republiky, které ročně navštíví desítky, či spíše stovky, tisíc návštěvníků, jak ze zahraničí, tak z České republiky. Jestli můžu doporučit na začátek degustace víno suché, konkrétně od rodu Riesling Vlašský, pochází vlastně tady z této oblasti, z Mikulovské, přímo z úpatí Pálavy, což je jedna z nejlepších oblastí pro naše bílá vína. Takže ještě jednou Riesling Vlašský z obce Perné, z viniční trati Kotelna. Podle jakého klíče ta vína vybíráte? Systém výběru do Salonu vín je poměrně složitý a náročný. Je založen na systému národní soutěže vín, který začíná v jednotlivých vinařských oblastech a podoblastech České republiky. Pro vinařskou oblast Čechy je to jedna nominační soutěž a pro vinařskou oblast Morava jsou to 4 nominační soutěže. Teprve na základě úspěchu v těchto podoblastních soutěží může vinař své víno přihlásit do vlastního hodnocení Salonu vín, které je dvoukolové. V prvním kole vybereme nejlepších 200 vín a v tom finálním kole, ve druhém kole, vybereme nejlepších 100 vín. Tato vína vybírají naši nejlepší degustátoři a můžu říct, že to je vlastně jedna z nejpřísnějších soutěží u nás. Vína jsou to opravdu báječná. Asi se mi v supermarketu nestane, že bych si před koupí mohla nějaké víno ochutnat. Tak nejenom ochutnat, ale vůbec nasát tu atmosféru tohoto krásného prezentačního místa. Zde je obrovská výhoda, že vlastně to víno si chutnáte v krásném, příjemném prostředí. Můžete si ochutnat vína, které vás zajímají, jak podle jednotlivých odrůd, tak podle jednotlivých oblastí, podoblastí, případně třeba vinařství. Vybrat si, jestli preferujete vína suší nebo vína se zbytkovým cukrem. No a to víno, které vám zachutná, si samozřejmě můžete zakoupit i sebou domů. No a zde máme našeho hlavního sommeliéra, který vám řekne další informace o Salonu vín. Počkej, zastav to, tohle ve scénáři nebylo. Jsem netušila, že tady je signál. My se snažíme, aby návštěvníci mohli komunikovat u víně a s vínem maximálně. Takže když jedete k nám na výlet, tak si určitě vemte s sebou své elektronické miláčky, protože tady v těžkapních prostorách budete potřebovat. A to nejenom na selfie. Vám rulánské modré. Asi jste si všimla, že každé víno má svůj prezentační box, kde jsou vína uložená. A je tady i takový informační panel o víně, kde je napsaná odrůda, lokalita, výrobce, nějaký popis. Je to zhruba necelých 20 položek. A protože je těch informací hodně, tak si můžete načíst přes QR kód v češtině nebo v angličtině tady tyto údaje a senzoricky můžete posuzovat víno, přečíst si něco na tom smartfonu, udělat si nějakou poznámku a protože je tady Wi-Fi síť, tak to můžete hnedka poslat na svoji sociální síť. Kdybyste měl vyzdvihnout nějakou hlavní přednost Salonu vín, na co byste upozornil? Tak originalita Salonu vín spočívá hlavně ve výběru těch vín tady do expozice a to je formou soutěže. A potom na pár metrech čtverečních, tady ve sklepě, můžete ochutnat to nejlepší jak z Čech, tak z Moravy. Letos například tady máme 9 Rieslingů rýnských od různých vinařů, různých ročníků, z různých podoblastí. Takže všichni, kteří tady vína ochutnají, si můžou subjektivně vybrat ten nejlepší a to je na tomto úžasné. A teď jsme v nějaké laboratoři?
No, to sice vypadá jako laboratoř, ale je to výdejník vína, který se jmenuje By the Glass. A teď je tady moje kolegyně, která vás naučí tady tuto mašinku obsluhovat. Jestli dovolíte, já mám vypláchnout sklenici před další degustací. Děkuju. Gabino, jaký typ návštěvníků vyhledává tady ten automat? Většinou jsou to lidé, kteří nemají dostatek času a důvěřují našim someliérům ve výběru vína. A také je to jedinečná příležitost ochutnat přírodně sladká a ledová vína. Výborně, tak pojďme na to, pojďme něco ochutnat. Automat uvedeme do provozu kartou, kterou si zákazník nabije na recepci. Takže automat není součástí běžné degustace? V salonu vín nabízíme tři druhy degustací. Buď si zákazník vybere volnou ochutnávku, kdy se volně pohybuje po sklepě a vybírá si z vín dle vlastní libosti, nebo je tady takzvaná řízená degustace pro skupinku přátel, které se věnuje po celou dobu someliér, a do třetice je tu právě výdejník, automat, kde nabízíme k výběru 16 druhů vín, které si zákazník může ochutnat. Tady přiložíme čipovou kartu. Podívejte, tady se nám načte hodnota kreditu, kterou můžeme vyčepovat. Lucie, vybírejte dle libosti. Já jsem ještě nikdy neochutnala ledové víno. Máte tady něco takového? Určitě. Můžeme vyzkoušet pálavu, ledové víno. Poprosím, přiložte tady skleničku. Pojďme na to. Dvakrát zmáčkneme levé horní tlačítko. Můžete vyzkoušet. Na zdraví. To je něco úžasného pro nás, pro Mlsouny. Tak pokud to dobře chápu, tak je to už tečka za prohlídkou salonu vín. Kde pak tečka? Ještě tady máme dva sekty. S ohledem na povahu nápoje nemůžeme sekty ochutnat, ale každý zákazník si může sekt koupit a poté degustovat. Všimla jsem si ale, že expozice končí číslem 91, ale máte tady celkem 100 vín. Lucie, nezapřete v sobě pozornou a já předvídavou dámu. Pojďte za mnou. Tady máme něco jako 13. komnatu s těmi nejvzácnějšími víny. A v čem spočívá exkluzivita tady těchto vín? Všechno jsou to přírodně sladká nebo likérová vína. Jejich výjimečnost závisí zejména na počasí. Zatímco výběr z hroznů potřebuje hodně sluníčka, aby se zvýšila cukernatost bobulích, tak i ledové víno, které jsme si vzali s sebou ve skleničce, má svá specifika. Sklízí se, až je teplota stabilně pod minus 7 stupňů Celsia. Vím, že těch informací je na poprvé hodně, ale tím spíše je lepší se do salonu vín vracet a postupně se vzdělávat, třeba i formou kurzu, které pořádáme. Salon vín je výjimečná galerie s netradičními artefakty, které je potřeba vidět, cítit a chutnat. Ale nezapomeňte se podívat také do Baltického zámku. A hlavně nezapomeňte si koupit výhodné kombinované vstupné. A já už se teď vrátím zpátky do sklepa, protože tam mají tramín červený, což je prý bílé víno. A to je trochu zvláštní.